Jsme připravení. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vám představil ilustrátorský a designový ateliér DravETC Dravec, který se specializuje na výrobu a kreslení ilustrací pro komerční i nekomerční užití. Máme pro vás připraveno celkem tedy 18 věcí, které vám ukážeme. My jsme začali asi před 5 lety tím, že jsme byli pozváni na projekt na kresbu storyboardu pro koprodukční film Česko, Americko, Německo, Holandsko, Slovenský, který se nakonec nerealizoval. A my jsme teda na ten film vytvořili úžasný storyboard, který nás odpíchá, mohli jsme potom následně se vyvíjet a pracovat. Potom jsme začali vyrábět takzvané layoutové ilustrace, které předchází vlastně fotografování pro nejrůznější komerční projekty, kam se jenom dodá typografie. Si můžete všimnout, tam může všude být typografie. A potom se to vyfotí, když to vypadá dobře a klientovi se to líbí. Když jsme teda lidem ukázali, že kromě toho, že umíme kreslit, nám to i trochu myslí, tak jsme začali pro nejrůznější agentury dělat i kreativní koncepty. Začali jsme i kromě vlastně ilustrace to vymýšlet celý, třeba tady Vodafone, jak vidíte, jim se to hrozně líbilo a nakonec se z toho nikdy nic nerealizovalo. Kromě toho jsme třeba udělali tady tu výbornou věc, která je pro nás zásadní tím, že jsme dokázali takovýhle styl ilustrace prodat Gambrinusu, který to nalepil na tramvaj a vyhráli s tím ve světě soutěže. V Čechách to nikdy nejezdilo. Nikomu se to tady nelíbilo z českého Gambrinusu. A má to několik ocenění. Takže pro nás je to vítěz, jako jsem chtěl jenom říct. Kromě toho my děláme dále jako storyboardy, layoutové ilustrace, vizualizace, tak děláme i charakterové ilustrace, charakterový design, ať jsou to takové komiksové postavy, ať jsou to animální zvířátka na Sasku, teď jste to určitě viděli, tak se to chechtalo v televizi při každý soutěži. Tohle to je ilustrace, kde vidět, jak my umíme skvěle třeba dělat ve Photoshopu. Tady jsme posadili jednorukého ilustrátora k Photoshopu, který ho viděl po první životě a tohle namaloval u nás ve studiu. To je pravda, pro Honza Jiříček, fantastický člověk, dneska už umí pracovat i s vrstvama po letech. Další věc, staroprámen ilustrace. Tady vidíte, jaký my máme prostě úžasný skill, dokážeme, nedělám se legraci pro agentury, vytvářet věci, které oni nemůžou vyfotografovat, tak my to namalujeme. My si vezmeme fotku, my si vyfotíme pěnu, vyfotíme si zátku, to celý přemalujeme a potom z toho vypadá takováhle krásná věc, která se každému líbí. Další věc, takovýhle vizuály, který taky to je vítěz. Pozor, tohle je věc, kterou jsme dělali. My jsme dokázali to celý vlastně, protože oni neměli autorský práva, tak my jsme přemalovali Nikolsta, on má můj nos trošku, voko od Járy, fousy od někoho, už nevím kdo. Oni to tam takhle dají a už tady do světa. Takže to je další výhoda nás, ilustrátorů. Další práce, asi měsíc zpátky, to už je totální komerce, ilustrace versus fotografie. My je prostě děláme takový věcičky, že dostaneme obyčejnou fotku, špatně vyfocenou, my to trošku poštelujeme, děláme tam takové cukrbliky a najednou to jede prostě a prodává se to jako paráda. Tak, když máme trochu volného času, tak děláme i třeba soutěže, zúčastňujeme se soutěží, třeba tady tu soutěž Světový Solomon, dělali jsme desky, zase s důrazem na ilustraci, protože my jsme opravdu hlavně ilustrátoři, tak ta deska úplně nalevo, letos v zimě, ta vyhrála celosvětovou soutěž a budou na ní jezdit takový esa, jako já nevím, že já na snowboardu nejezdím, takže další soutěž. Vyhráli jsme minulý rok soutěž o logo televize Prima, prostě vyhráli jsme to a nakonec z toho nic nebylo. Logo vlastně jako nevidíte, že jako vidíte, že ho vlastně nevidíte, protože politika vnitřní, asi jsme pro ně nebyli potom dost fenomenální. Kromě toho, že děláme ilustrace, my ty ilustraci dokážeme i docela zábavně rozhejbat, vymyslíme si scénář a děláme prostě pro naše pacienty, klienty, děláme i takovéhle různý animace, které jdou do světa a jsme schopni to kromě teda nakreslení zase i vymyslet, což lidi někdy překvapuje. Jo? Tady je další věc, kterou my teď děláme a hrozně nás to baví, že s ilustrací pronikáme dál. To znamená, my kromě toho, že uděláme jídelní lístek, MHD lístek, vizitku, já nevím co všecko, tak s ilustrací pronikáme i do interiéru, tady to je naše oblíbená hospůdka, kde nás můžete každý pátek najít, Shadow Café na Újezdě, který jsme si takhle vyzdobili. To jsme dělali pro radost a následně, když to někdo viděl, tak jsme mu udělali takovýhle celý shop, že jsme s architektama z Oxu, nebo jak se jmenujou, někde jsou, tak doufám, že jsem dobře, tak jsme udělali takhle ilustrace, různý kresbičky, co teď hrozně frčí, prostě takový streetwearový záležitosti, oni to takhle nádherně udělali.
všechno takhle to krásně prostě vyzdobili našima ilustracema a tak. A když teda jsme udělali i shop, tak potom následně jsme byli oslovení, aby jsme dělali i oblečení, takže jsme dělali pro na českém trhu Peace, dělali jsme Fanstorm, kreslili jsme pro ně bambiliony věcí, prostě hrozně jsme sekali produkci a nakonec nás to přestalo bavit, protože všechno, co jsme nakreslili, nám smetli ze stolu, že se to nikomu nelíbí od nich. Takže nás to hrozně naštvalo a udělali jsme si vlastní prostě značku a můžete si koupit na urbanlegend.cz trička prostě s našima kresbama a teď už si do toho kecáme sami. Bohužel od té doby, když už nám jakoby nikdo nevládne, nikdo nám to nekoriguje, tak prostě nic nevyrábím, protože na to nemáme čas. Takže děláme takovýhle pěkný věci, ten Urban ještě tam jednou takhle skočí, jo, že jsme si prostě vyrobili, děláme takové věci, že kreslíme, stříkáme krabičky, děláme butonky, děláme podtácky, plagáty, trička, máme už jsem parkl. Máme strašný plán, teď jsme udělali pexes okreslený, udělali jsme sticker packy, chceme dělat prostě sheet módu, čínu, zahltíme to prostě. No a poslední věc, kromě toho teda, že kreslíme a děláme nejrůznější věci, tak se snažíme nějakým způsobem být trošku prospěšní a podporujeme ETC galerii, kterou platíme už několik let, byla nejdřív u nás ve studiu, pak se k nám nevyšla, tak jsme vykopli, teď jsou v součástí prostoru Nodu, tam vzadu, tam to může tady a to je teda v ETC studio. Děkuju vám, jsem rád, že jsem to tady všechno hezky. Thank you.